Ahoj příznivci Clintona Andersona a jeho metod. To, co vidíte, tak to je v podstatě vychází to z lonžování pro respekt číslo 3 nebo úroveň 3. A chtěl bych vám ukázat vlastně, jak k tomu dospět, aby ten kůň vám takhle běhal dokola. Je to poměrně jednoduchý. Předpokladem toho je dosažení předchozích úrovní základů a středně pokročilých, abyste se dostali k tady tomu. A jedno potom, jestli ten kůň vám běhá takhle na jízdárně, nebo jestli vám běhá na louce. Je to potom jedno, prostě si vypěstujete takový vztah mezi sebou a takový respekt v tom správným slova smyslu, že ten kůň vám nebude chtít zdrhnout a bude vlastně běhat kolem vás. Takže vám ukážu takovou základní věc, jednu, s kterou se začíná. Těch věcí je potom víc, na který si člověk musí dát pozor. Ale opravdu doporučuji nejdřív dobře vzládnout aspoň do úrovně B plus nebo A předchozí dvě úrovně a pak s tím nebudete mít vůbec žádnou starost, aby ten kůň vám takhle běhal jak v klusu, tak ve cvalu. No, jdu si pro věci a ukážu vám to. Takže vychází to z toho, ten cvik lonžování pro respekt 3. I když, jak sám Clinton říká, není to jakoby lonžování pro respekt tak, jak znáte, protože tady, jelikož už jsou to pokročilé úrovně toho výcviku, se o žádný budování, větší budování respektu nejedná, ale nějak to pojmenovat musel. Takže jde o to, že ten kůň musí běhat na prověšeným vodítku, ale ne prověšeným tak, že bude jenom takhle prověšený, ale to vodítko, ta loňška musí courat po zemi tímhle způsobem. Takže courá to po zemi a to je správně provedený. Tak. Co se týče třeba točení koně, tak točí se kůň ne před váma, ale vždycky ten kůň, jak zajde za vás, tak se točí, až když je za váma. Protože ten kůň má tendenci, když je za vašima zádama, zpomalovat, tak aby věděl, nebo byl vždycky ve střehu, jestli se bude točit, nebo se nebude točit, nebo co se bude dít. Takže se netočí ten kůň, když je před váma, ale vždycky, když je za váma. Takže to je zas takový krátký vstup, krátký tip na další cvičení, kdo se z vás dostal ze základů do středně pokročilých a teď začíná dělat ty pokročilé cviky, tak aby věděl, jak na to. Tak zase někdy příště, ahoj.